Představte si následující situaci. Do pozice ředitele velké společnosti se dostala žena. Probíhá kisková konference, kde se jeden novinář zeptá, jak by krátce popsal svoji cestu až k takto vysoké úrovni. Žena odpoví, víte, začala jsem od píky. A novinář jí skočí do řeči otázkou, skutečně? Pokud jste tento for nepochopili, nevadí, protože zřejmě nevíte nic o chystaných kvótách na ženy ve vedoucích funkcích ve firmách, kde skutečně začít od píky bude naprosto zásadní. V březnu tohoto roku jsem vás informoval o chystaném povinném poměru žen ve vedoucích funkcích ve velkých firmách, což jde proti vůli drtivé většiny občanů. Hálíte, odkud? Ano, z Bruselu. Čím se jen prokazuje, že Evropská unie je cokoliv jen ne demokratickou institucí. Téma ženských kvot je ve všech médiích jednostranně obhajováno. Neexistuje pro něj oboustranná diskuze. V březnu jedna socioložka například řekla, že stereotypy jsou neviditelnými kvótami a my je potřebujeme viditelné a pro ženy. A řekla to na veřejnoprávním českém rozhlasu, přičemž neměla žádného oponenta. To samé nyní platí o posledním rozhovoru, který měl za cíl jednostranně podpořit píku jako základ pro skutečný kariérní postup. A jak je bohužel v dnešní době zvykem, na stranu kvót pro ženy se přidávají zástupci těch firem. Kapitalisté, kteří bohatnou na tom, že vydělávají peníze, najednou začali řešit socialismus a veřejně ho podporovat. Ředitelka marketingu ve společnosti Mattel řekla, že je potřeba alespoň 30% zastoupení žen ve vedení velkých firm a na vysokých pozicích. Uvedla například to, že pokud budou malé holčičky koukat na ženy, které jsou v pozici ředitelky, neurochirurgy či prezidentky, budou považovat i svůj vlastní kariérní postup za možný. Je pak ale otázkou, zda tedy budeme dávat dočkorát jen za to, že někdo má píku mezi nohama. Nebo jen za skutečné znalosti a schopnosti, které lze prokázat již není. Stejně tak nechápu, kde bere ředitelka domněnku, že tam těch 30% žen vůbec dostanou. Co když je prostě neseženou, protože se těm ženám v takové míře nebude chtít. Stejně tak nastává otázka, proč mluví o Prezidentkách, když prezidentky již existují a ty neúspěšné nevyhrály volby, ne kvůli tomu, že mají píku, ale kvůli tomu, že se chovali jako větší píky než jejich mužští soupeři. Vzpomeňte si na Nerudovou. Ta, mimochodem, jako zcela nevládní kandidátka, získala okamžitě po volbách dobře placenou poradní funkci pro vládu a kandiduje do Europarlamentu. Nikdo z fóra 50% vám na otázku, kde ty ženský seženou, ženou, neodpoví, protože pro tyhle lidi je slovo matka skoro až nadávka. Celá mediální kampaň za socialismus, jehož definici státem řízené personální obsazení firm na 100% splňuje, opět podporuje. Dokud nedoroste nová generace novinářů bez vlivu Soroše a dalších osobností v pozadí, tohle bude pokračovat. No a pak si jednoho dne probudíte a zjistíte, že čůrat ve je vám k ničemu, když vám kvůli socialismu nezbude nic jiného, než i s nejlepším možným vzděláním dělat poskoka k někomu, kdo prorazil čistě tím, že má skutečnou píku. Děkuji vám za zhlednutí ukázky 36. politicky nekorektních zpráv roku 2023. Celé zprávy najdete dole v odkaze v popisku. Aby se žádné nové zprávy šíny nezmeškaly, hoďte odběr e mailem na webu inkorekt.cz. Zvažte tež možnosti finanční podpory. Všechny možnosti finanční podpory najdete dole v popisku pod každým videem. Všem, kteří sdíleli, odebírají nebo dokonce podporují, mnohokrát děkuji.